Moje jméno je Tomáš Frýdek, jsem teda, pracuji pro společnost Remax, nebo jsem franchisantem a to, kde působíme, je vlastně celá Jižní Morava. Jsem vedoucím týmu asi 40 makléřů, ono se to tak jako někdy je to víc, někdy je to míň. Jsem podcaster, čerstvý teda musím říci, ale dávám odkaz na podcasty, které točíme s mým kolegou a právě se týkají začátku v realitách, takže na konci dostanete i nějaké tipy na podcast, kde se můžete dozvědět víc a víc věcí. Samozřejmě realitní mentor, protože vychovávám realitní makléře u nás v kanceláři. V realitách jsem teda od roku 2009, mimo jiné, protože se budeme bavit i o státní zkoušce, kdyby náhodou někoho to zajímalo úplně do detailu, ty reality, tak jsem komisařem státní zkoušky, tak kdybyste náhodou dělali ty zkoušky na Moravě, tak je pravděpodobně budete dělat u mě. Samozřejmě s mým týmem jsme zprostředkovali přes 3000 prodejů nemovitostí, víc jak 5 miliard a tak dále, a tak dále. To je takové to chlubení, které musí proběhnout na začátku, jenom abyste věděli teda, s kým máte tu čest. Pojďme dál. A vidíte, a technika se někdy zblázní a jede to. Takže pro koho to dneska je? O čem ten webinář by dneska měl být? Je to o ty, kteří vlastně vůbec přemýšlí o nějaké změně. Není to dneska úplně totálně jako rozhodnout se a já bych vás chtěl získat proto, že ty reality jsou fajn, že to může být nějaká změna ve vašem životě a že to může být něco, co vás může bavit. Je to samozřejmě o ty, co přemýšlí o té změně, ale nejdřív si chtějí zkusit, jak to vlastně funguje a tak dále. Všechno vám dneska umožníme a všechny věci, co si dokážete představit, jsou takřka možné. Je to samozřejmě pro ty, kteří chtějí vidět výsledky své práce. Dost často se potkávám s tím, že za mnou lidi přichází i někdy z velmi dobrých placených míst, někde v korporátu, ale vlastně neví, jestli ta jejich práce dává smysl, jestli vyplňují neustále nějakou tabulku, která od někud přišla, někam došla. Tady vlastně opravdu pracujete s lidmi a ty výsledky práce se dostavují velice rychle a ty emoce, které jsou spojené s prodejem nemovitostí a hledání domovů pro ty lidi, je opravdu velmi silná. Takže tohle může být pro vás. Musíte milovat lidi. Práce v realitách je práce s lidmi a nutně je musíte milovat ty lidi. Neříkám, že jako takhle jako všeobjímajícím způsobem, ale musíte mít rádi tu komunikaci s nimi. Protože to je dost často, když se ptám, proč jste se rozhodli pro tu práci, hodně lidí mi říká, chtějí mít svobodu a flexibilitu. Ano, jdete do biznisu, který je hodně flexibilní, kde si můžete určovat svoji pracovní dobu, svoje tempo, svůj rytmus. A to je hodně důležité, je to pro ty, kteří chtějí růst a posouvat se. Musíte se naučit spoustu věcí v realitách a musíte mít chuť se učit ty nové věci. Bohužel taková ta doba, kdy jsme se něco naučili a 40 let jsme byli v jedné továrně a fungovali jsme tam a vlastně nic se nedělo. Ty reality se mění neustále, mění se způsoby práce, mění se to, co sledujeme za poslední dobu, třeba s AI a tak dále. To jsou věci, které opravdu jdou mílovými kroky. Ten náš biznis je trochu jakože, já teď řeknu jakože starý tím, že se potkáváme s lidmi a potřebujeme komunikovat s těmi lidmi a je to o tom, ale využíváme ty nové technologie. Takže posun a růst. A to, co je dobrá zpráva, 95% lidí, kteří přichází do realit, jsou nováčkové a jsou naprosto bez zkušeností. Přesně pro tyto lidi my máme postavenou naši akademii, máme postavené věci, které vás provází jednotlivými kroky, tak abyste v těch realitách uspěli, ale o tom se budu bavit trošičku dál. Tady je takové trošku shrnutí, no a když to všechno zvládnete, tak budete takový jako naším supermani realitní s takovým krásným logem. Nutně to nemusí být teď o Remaxu, nechci se tady vychloubat teď Remaxem a tak dále. Je to o tom, abyste si dostali informace o tom, o čem jsou reality. Takže ještě jednou to shrnutí je webinář, je pro všechny, kteří reálně o tom uvažují. A nebudeme tady dneska vám malovat med kolem pusy a stavět vzdušní zámky. Já vám chci říct férově, jak to je. Samozřejmě nebude úplně čas a prostor na konkrétní věci, na konkrétní ale na to máme připravený zase nějaký formulář, s kterým byste se mohli se mnou si dát potom osobní schůzku, kde to všechno rozebereme, ale o tom se budu bavit dál.
Budeme mít i nějakou anketu v průběhu, takže budu rád, když se té ankety zúčastníte. Tak, hodně lidí mi říkají, já chci získat svobodu, já si chci být svým vlastním pánem. Hodně lidí mi říkají, já chci vydělat i velký prachy v realitách. Někdo chce někomu něco dokázat, někdo chce změnit svůj život, prostě postavit se na vlastní nohy, někomu ujíždí vlak a říká si, kurňa, chtěl bych ještě v životě něco dokázat. Těch motivů, proč lidi jdou do realit nebo do biznisu nebo vůbec, jak kdyby s kterýma já se potkávám, tak je nekonečně mnoho a každý si prostě musí najít tu svoji cestu. Proč tady dneska je, proč to poslouchá, po případě pokud se rozhodne, proč je ta jeho volba nebo proč ta volba je ta správná. Tak já někdy tady s tím bojuju, že mi to jako, že když kliknu, tak se stejně nic neděje. Tak se omlouvám. Tak, co si dnes odnesete? Budeme se bavit v nástinu, jak reálně vypadá začátek práce toho realitního makléře. Já vám budu nabízet i to, že pojďte si to vyzkoušet třeba i na zkoušku, jo? Že není nutný prostě hned se zavazovat k něčemu, můžeme to i vyzkoušet. Takže je to, budeme se bavit, velmi častá otázka, kde berou noví makléři své první zakázky. Zase, budeme se o tom dneska bavit a ukážu vám nějaké věci. Jaké výdělky jsou v realitách možné v těch prvních měsících a kolik si makléři dokážou vydělat. Mám na to natočený i skvělý podcast, zase dám vám tam někde, na konci budou odkazy a ty odkazy vám potom přijdou i do e-mailu. Jaké obavy má většina nováčků a jak je překonat, takže tyto otázky vlastně navazují na ty neustále se opakující dotazy, které já mám se zájemci, takže doufám, že vám na to dneska všechno odpovím. A určitě vás bude taky zajímat, jakou podporu právě v mentoringu, školení dostanete u nás v kanceláři, tak abyste v těch realitách uspěli. Já vždycky říkám, že to, že se dozvíte, jak to dělat, je jedna věc, ale mentoring a vlastně to je otázka, je druhá. My tady máme dedikované lidi, dedikované mentory v naší kanceláři, kteří se vám od začátku věnují tak, aby jsme vás, jak se říká, nehodili jenom čistě do té vody a nenechali vás plavat. My vás tam teda jako trošku hodíme, ale držíme vás tak jako pomyslně za to tričko a vždycky, když už si začínáte trošku tak jako lokat, tak vás jako takhle nadzvedneme. Ne, mentor je tady proto, aby vám opravdu ukázal cestu, jak v těch realitách obstát. Remax je tady od toho, máme za sebou 55 let zkušeností, abyste v těch realitách uspěli, pokud se pro ně rozhodnete. A ukážu vám cestu, jak si to můžete všechno bezpečně vyzkoušet. To už jsem tam v nástinu něco říkal. Takže mojí ambicí a vůbec ambicí tohoto webináře není vás přesvědčit o tom, že reality jsou to jediné pravé, ale cílem je, abyste si udělali opravdu nějaký jasný obraz toho, jak to funguje. A řekli si, ano, super, chci to zkusit, anebo naopak, ne, tohle není pro mě. Obojí je správně. Nejsme tady dneska nějak, aby jsme vás jako přemlouvali a přetlačovali. Udělejte si jasný názor. Tak a máme tady první anketu a pokud tam ankety budou fungovat, tak já poprosím Katku, výborně, teď by se vám tam měla zobrazit první anketa. Je tam toho teda relativně hodně, takže v klidu si dejte, dáme si takovou půlminutku a poprosím, jestli můžete nám zahlasovat co nejvíc vyhovuje vám. Tak, už se nám to začíná plnit. Tak, a já začnu pomalu odpočítávat. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Tak, poslední hlasování. Výborně. To znamená, já tady zkusím, poprosím Katku, jestli může ukončit to hlasování a zobrazit výsledky, ale já vidím, že nejčastější obavy jsou
z toho, že nemáte zkušenost, z realit. Samozřejmě jste tady odpovídali, nejsem obchodník, bojím se toho, nejsem si jistý finanční stabilitou a tak dále. To jsou všechno nejčastější teda. Katy, poprosím ještě shareovat ty výsledky, jestli můžu. Ať to vidíme, super. Takže teď byste měli vidět, jak jste hlasovali. A výborně, to jsou nějaké naše zpětná vazba od vás, tak aby jsme příště dokázali i odpovídat na další otázky a s každým z vás bych to případně probral. Tak, výborně, červeným tlačítkem na vrchu ukončit, Katy, a jdeme dál, ať nám to zmizí ta anketa. Teď nevím, jestli ji vidíte nebo nevidíte, nebo ji vidím jenom já. Co jenom vy? Jenom já. Výborně, tak jo, tak já ji musím tady někde vypnout. A nevím jak, děcka, pomožte mě. Tak jo, nevím. Tak, no výborně, Escape, to je nejlepší tlačítko, které funguje vždycky. Tak jo, jsem zpátky, omlouvám se. Tak jo, trochu teorie. Kdo dneska může dělat realitního makléře? Kdo dneska může v Čechách nebo v České republice vůbec působit v realitách? Takže obecně od roku 2020 tady máme nějaký zákon, který se jmenuje realitní zákon a vlastně řeší to, jakým způsobem můžou realitní makléři dneska fungovat. Pro ten výkon je potřeba, není to volná živnost, je to vázaná živnost, kde je potřeba teda samozřejmě nějakých 18 let, bezúhonnost a odborná způsobilost. Buď máte vysokoškolské vzdělání, které je buď magisterského stupně, který je buď stavební obor, právo nebo ekonomika, a v tu chvíli můžete požádat o živnostenský list. V opačném případě je to, že musíte složit takzvanou státní zkoušku. O té státní zkoušce se teď jako nebudeme úplně zásadně rozebírat, nicméně ta státní zkouška vás připravuje na to, abyste uspěli, učí vás procesy makléře, učí vás nějaké právní minimum ohledně nemovitostí, učí vás stavební minimum, učí vás marketing, učí vás oceňování nemovitostí, učí vás věci, které jsou vlastně spojené s tím procesem toho makléře, a potom to u nějaké státní zkoušky obhajujete. Pojďme od toho dál. Jak to vlastně probíhá? To znamená, když máme tu zkoušku udělanou a rozhodnete se, že jste makléřem a teď jak kdyby začnete pracovat, tak ten první den samozřejmě nebo ten první měsíc probíhá nějaké prvotní zaškolení, máme tam ten mentoring, je tam ta příprava na tu zkoušku a je to získávání prvních zkušeností. Kancelář vás vlastně naučí veškeré ty procesy, veškeré ty věci, které jsou spojeny s tím, že můžete jako realitní makléř fungovat. Já se za chviličku dostanu i k Remax Akademii, což je školící akademie, která má certifikaci Ministerstva školství pro to, aby vlastně vzdělávala nové makléře. A tady máme takové heslo, že stačí jen chtít, my ostatní vás naučíme. Já vždycky říkám, že abyste v těch realitách uspěli, tak jsou potřeba 3 důležité věci. První je touha, chtít v těch realitách uspět. Druhá věc je vědět, jak to dělat. A poslední věc je dělat to. Touha, to je to, co jsme si říkali. To, proč tady dneska jste, to, proč dneska posloucháte, nebo to, proč se rozhodnete být realitním makléřem, já do vašich hlav nevidím. Ta touha musí být relativně velká, protože potřebujete chtít uspět. Takže tu touhu musíte mít, ta je na vás. My se postaráme o to, abyste věděli, co a jak dělat. Já vám garantuju, že za 3 měsíce nebo 6 měsíců mě nikdy neřeknete to, Tome, já nevím, co mám dělat, nebo Tome, já nevím, jak to mám dělat. Já vám garantuju, že budete vědět, co máte dělat, protože naše akademie, jak jsem řekl, je z 95% naučená na to, že pracujeme s nováčkama.
My vás naučíme, připravíme, veškeré informace dostanete, máte skripta, máte příručku makléře, máte živé webináře, pravidelně každý týden vysílané. My máme u nás nováčkovské skupiny, máte tam ten 6měsíční onboarding, tak jak to tady vidíte. Je tam, my tomu nazýváme warm-up, ale je to prostě pravidelné týdenní porady nováčků. Ty nováčkovské skupiny vám obrovským způsobem pomáhají, když se ty nováčkové podporují napříč toho. Poslední věc je, takže jak jsem říkal, touha, vědět jak a dělat to. Tyhle ty dvě věci jsou vždycky závislé na vás. Touhu a udělat tu práci a dělat ty aktivity, za ty jste zodpovědní vy. My jsme zodpovědní, plně zodpovědní za to, že budete vědět, co a jak máte dělat. Tak, skočím dál. Jenom tady řeknu Power Start, zkouška, realitní profesionál. To jsou jenom názvy, jakým my nazýváme ty naše školení. Power Start je prostě příprava na státní zkoušku. Zkouška jako taková je prostě fyzická zkouška před zkušební komisí. Realitní profesionál to už je trénink, který vás provází 6 týdny těch vašich začátků, aby ty věci, které jste se teoreticky dozvěděli, tak jste dokázali dostat do té praxe. 4M to je 4 miliony, 4 měsíce, prostě to je specializovaný obchodní trénink, který máme pro naše, je to specialita, kterou my máme u nás v Remax Delta a je to trénink, který je zaměřený na to, abyste ty věci, které jste se naučili, právě se zdokonalovali ještě v těch obchodních dovednostech. Já jenom houknu na Katku. Katy, někdo se tam ještě hlásí, zkusíte ho pustit, jestli ho vidíte. Tak, pojďme dál. Co musí umět dobrý makléř? Teď nechci říkat, že tohle vás všechno budeme učit, některé věci máte už samozřejmě od přírody daný. Chtěl bych říct, že makléřina není atomová věda a není to něco, co se nedá naučit. Makléřina, biznis, obchod a tyhle ty všechny věci jsou věci, které se dají naučit dobrým, správným a systematickým školením a samozřejmě skvělým tréninkem. To jsou věci, které my si myslíme, že jsme na tohleto, to jsou věci, které jako my v kanceláři máme a jsme na to opravdu jako velmi hrdí na to, jakým způsobem máme postaveny tyto tréninkové věci. Nicméně, umět komunikovat s lidmi. Mám tam takovou poznámku, neprodávat, ale ptát se, pomáhat, vést toho člověka. To jsou věci, které už jsou dneska v tom obchodě trošku jinde, než třeba byly před 10 nebo 20 lety, jak se učívali dřív. Náš biznis je založen na důvěře. Alfa a omega toho úspěchu je, že vám lidé budou důvěřovat. Že jste člověk, který si dokáže budovat důvěru těch lidí. Musíte si uvědomit, že neprodáváme rohlíky za 3 koruny, že neprodáváme nějaké drobné věci. My prodáváme nemovitosti, respektive zprostředkováváme prodej nemovitostí, které stojí miliony. Typicky v Brně je to 5, 10, 15, 20. Když se budeme bavit v Praze, samozřejmě 25, 30 milionů korun. To jsou opravdu velké částky. A ty lidé vám musí dát důvěru, nebo vy si tu důvěru musíte získat tak, aby oni vám svěřili tu nemovitost, aby vám to věřili, že jste odborníky, že jste lidé na svém místě, že uděláte to, co jste slíbili a že plníte svoje sliby. Naučíte se samozřejmě krok za krokem, to jsou nějaké procesní věci, které v té práci toho realitního makléře samozřejmě jsou. Naučíte se krok za krokem, jak s těmi lidmi pracovat, jak s těmi nemovitostmi pracovat. Dávkujeme vám to postupně tak, abyste postupně navnímávali ty jednotlivé věci. Proto i ten onboarding je relativně dlouhý. Ono těch věcí, které se musí člověk naučit, je relativně hodně. A my říkáme, že vlastně nástupem do Remaxu nebo k nám do kanceláře, ať nepoužívám tu značku, teprve začíná druhá polovina výběrového řízení. 6 měsíců probíhá onboarding. To neznamená, že 6 měsíců neprodáváte a nevyděláváte, ale je o tom, že postupnými kroky se učíte, jak být dobrý a skvělý makléř, jak argumentovat s lidmi, jak se s nimi bavit a jak právě získávat důvěru těch lidí.
Samozřejmě, když se to vezme všechno dohromady, jak je to relativně složitý proces, který se ale skládá z jednotlivých jako dílčích procesů, které na sebe musí nějakým způsobem navazovat. Proto vznikla i ta zkouška, protože samozřejmě nakládáme s velkýma hodnotama těch lidí nebo majetkama těch lidí, takže potřebujeme, abyste pochopili, jak ty jednotlivé kroky. Já vždycky tady říkám zvládnout jednoduché procesy a rutinu. Já taky někdy říkám používat selský rozum. Jo, někdy je to potřeba naučit se pochopit to, není to atomová věda, ale jednička nemůže být za trojkou a trojka nemůže být za pětkou. Některé věci mají svoje procesy, proto je vlastně i ta zkouška, kde vás učíme veškeré procesy realitního makléře, jak to je, jak to probíhá. Já jsem už ukecaný, já to vím, já to začnu zkracovat, tak jenom kdyby náhodou, tak abyste věděli. Musíte být aktivní. My hledáme v prvořadě představte si realitního makléře jako projektového manažera. Od A do Z celý ten proces řídí. Od získání zakázky přes proces toho prodeje, katastr nemovitosti, právníky a tak dále. Ne všechny věci dělá realitní makléř, ale musí je řídit ten realitní makléř. A to je, jak už při získávání té zakázky, musíte být aktivní. Nesmí makléř čekat v kanceláři, že se něco stane, že někdo přijde a prostě něco se objeví. Musíte si uvědomit, že ty aktivity jsou důležité. A teď já neříkám, že tady telefonujeme někde na studený volání a děláme tak. Taky to děláme, samozřejmě, že to děláme, ale používáme sociální sítě, používáme samozřejmě svoji vlastní databázi, my máme nějaký monitoring inzerce a tak dále. To znamená, my vám budeme dávat paletu věcí, kde se dají získat ty nemovitosti a jakým způsobem s těmi lidmi pracovat, a na vás je, abyste ty aktivity vyvíjeli tak, aby jsme se k těm zakázkám nějakým způsobem dostali. Zbytečně už moc mluvím. Tak, poznat vlastní silné stránky. Není to tak, že by extrovert byl úspěšnější než introvert. Není to tak, že by paní učitelka bývalá byla úspěšnější než policajt. Já vlastně, nebo ze státní správy někdo. Jsou tady manažeři, jsou tady obchodníci. Já jsem ještě za těch takřka, teď nevím, 7-18 let nevysledoval, že by nějaká profese, která nám přijde, byla úspěšnější než jiná profese. Opravdu je to o tom člověkovi, o té jeho touze, o tom, že chce uspět a chce uspět v těch realitách. Takže měli jsme tady všechny možné profese, snad Danu Drábovou jsme tady neměli, atomovou vědkyni jsme tady ještě neměli, ale byli tady policajti, vojáci, sportovci profesionální, byli tady učitelé. Řekl bych, učitelé jsou možná taková lehká skupina, která možná třeba uspěje častěji, ale není to jako žádná úplná odchylka. Pomáháme lidem správně prodat nebo najít nemovitost. To je to strašně důležité, co my tady děláme. Ano, zprostředkováváme prodej nemovitostí, ale ten prodej není zásadně moc o logice, je o tom, nebo u nás o logice, jo, protože musí probíhat správný procesy, ale s těmi lidmi je to strašně moc o emocích. Oni dost často prodávají, zdědili nemovitost po babičce, je tam jejich celé dětství, teď se rozhodnou to prodávat a makléř je trochu někdy i psycholog, jo, takže někdy se bavíme s lidmi, kteří se spolu nebaví, takže děláme mediátory. To říkám takové ty složitější věci. Ale dost často je to o tom, že opravdu navazujeme přátelství s těmi lidmi. Neříkám úplné kamarádství, i když to se taky stane, že prostě že se z některých mých klientů stali jako skutečně rodinní přátelé, ale je to o tom, že navazujeme přátelství s těmi lidmi a těch emocí v těch realitách je obrovské množství. Někdo je emoční, někdo potřebuje čísla, někdo potřebuje data. S každým klientem je to trošičku nějak jiné. Budujeme vztahy. Není to primárně o těch nemovitostech, je to o těch vztazích s těmi lidmi. A makléř připravuje nemovitost na prodej. To jsou takové ty příjemné věci. Holky nebo ženský, pardon, dámy to mají hrozně rádi, když můžou to, my tomu říkáme homestaging, protože všechno máme takový anglický, takže příprava nemovitosti na ten prodej. Jak by tam ta vázička byla, teď prostírání a teď se to krásně fotí, teď se tam dělají ty drony a děláváme to takové voňavé, aby ta nemovitost prostě zářila, aby
aby si našla brzo toho svého zájemce. Takže to třeba mají hodně rádi holky, tady to je takové to zdobení těch nemovitostí. Samozřejmě vedeme komunikaci s prodávajícím, s kupujícím. Jak jsem říkal, někdy je to složitější, někdy je to jednodušší. V 99% jsou to strašně příjemní lidi. Já dokonce mám jednu kolegynku, ona říká, Tomášku, mě je někdy až líto, já vždycky si říkám, já si s těmi lidmi jenom povídám, oni mě za to platí, tak je mě to někdy až jako takový blbý. Je to opravdu o tom si popovídat s těmi lidmi. Být vyjednávač, řešitel problému, prostředník. Samozřejmě ale zajišťujeme bezpečný proces celého toho procesu, celého toho prodeje. Potřebujeme tam zajistit, aby těch 5, 7, 10 milionů doputovalo tam, kam doputovat má, aby se nestratili, aby došli tam, kam mají, a za to nás vlastně naši klienti i velmi dobře platí, ukážu vám to později. Jak vypadá typický den realitního makléře? Samozřejmě, teď to máme tak jako v těch bullets napsaný, to znamená, je tam nějaké ranní plánování, máme tam e-maily, vyřizujeme věci ze včerejška, pracujeme s těmi klienty, to znamená, telefonujeme s nimi, domlouváme schůzky, pečujeme o stávající klienty, protože ono se to nezdá, ale že si člověk řekne, že když prodáme někomu nemovitost, tak se ho vlastně zbavíme už jako na celý život. Právě opak je pravdou. Spokojený klient nám dokáže vygenerovat v dalších 2 až 3 letech další 2 až 3 prodeje. To je 1 prodej ročně. A pokud se budeme bavit o nějakých provizích, za chvíličku vám to tam ukážu, tak najednou zjistíte, že prostě takhle spokojený klient a udržování té svojí databáze a té svojí klientely, té důvěry těch lidí vám do budoucna přinese vlastně, teď nechci říct, že bezstarostný život, takhle bych to asi neřekl, ale ty klienti, pokud je přesvědčíte o svých kvalitách, tak se na vás budou opravdu obracet celý život. Ty reality se dost často jdou dělat na celý zbytek života. Špatně se to jde zkoušet, protože chvilinku trvá ta náběhová křivka toho, než to začne všechno fungovat, je delší. Jo? Já vám to tam všechno ukážu v nějakém takovém náběhu, ale pokud v těch realitách uspějete, tak je to opravdu práce na celý život. Prohlídky, prezentace nemovitostí, setkávání se s těmi lidmi, ukazování těch nemovitostí, to jsou všechno ty věci, které mají naši makléři rádi. Příprava nových zakázek, fotografie, videa, popisy, marketing, sociální sítě, drony, videoprohlídky, to jsou všechno věci, které pomáhají nám, zprostředkovatelům, pomoci rychleji a daleko výhodněji prodat tu nemovitost těm našim klientům. Protože náš klient je v 99% prodávající. My zastupujeme našeho prodávajícího tak, aby on byl spokojený. Samozřejmě řešíme administrativu, právní kroky a budujeme vztahy, to už jsme si tady řekli několikrát. Jak vypadá první měsíc krok za krokem realitního makléře? V tom prvním týdnu probíhají úvodní školení, takzvaný ten onboarding, takové to, abyste pochopili, jak to všechno funguje, nějaké naše systémy a tak dále, nastavení pracovních návyků. Začíná tam první práce s databází a s vaším telefonem, protože ve vašem telefonu máte nějaké svoje kontakty, s kterými začínáme navazovat vztahy jako realitní makléř. A je tam stínování zkušeného realitního makléře. My jsme se bavili o mentoringu a potom tím, že tady máme v kanceláři 40 makléřů, tak vlastně můžete stínovat i toho makléře. Co to znamená? Pokud někdo neví, vlastně děláte mu, nebo někdo vám dělá, chodíte s tím zkušeným makléřem na ty jeho prohlídky, na ty jeho to, pomáháte mu v jeho práci a tím se vlastně postupně učíte ty jednotlivé kroky. Ve druhém týdnu už začínáme pomaličku zkoušet domlouvací schůzky s klienty. Učíme se prezentovat naše služby a děláme praktická cvičení právě té komunikace. Co se týká toho tréninku a co se týká toho školení, tak my máme jak externí trenéry a externí školitele, tak interní a samozřejmě ti naši nejlepší makléři vám dávají, těm našim nováčkům pravidelně dávají tréninky a školení tak, jak to dělají oni.
Ten náš systém, jako Remaxu je založen, já vždycky říkám, že to je franšíza. Ta franšíza má nějakou definici, co to je, ale já vždycky říkám, franšíza je typicky třeba McDonald's, Coca-Cola, anebo prostě třeba Reality. Já vždycky říkám, nebo Remax, já vždycky říkám, franšíza je kopírování úspěšného podnikatelského modelu. A teď říkám těm nováčkům, kopírujte, najděte si ten svůj vzor u nás v kanceláři nebo toho, kdo se vám líbí, jak tu práci dělá a kopírujte ho. Učte se od těch nejlepších a učte se to tak, abyste zbytečně nezacházeli do slepých uliček, které nemají řešení, musíte se vracet. Naše kancelář je tady od toho, aby vám ukázala cestu a vy jste se vyvarovali těch, já teď nevím, jak to říct slušně, těch průšvihů nebo špatných rozhodnutí, ale aby jsme vám ukázali cestu správným směrem. Tak, pojďme dál. Ve 3. týdnu už jsou to první schůzky, příprava a samozřejmě vaše první reálné schůzky. Probíhají analýzy nemovitosti. Možná dnes se řečeno. Často od nás chtějí, a je to denní chléb realitního makléře, oceňujeme nemovitosti. Lidé se nás často ptají, Tome, prosím tě, mám tady nějakou nemovitost, mám ji prodat nebo ji mám pronajímat? Vyplatí se mi to teď prodat anebo mám počkat? Je lepší nájem nebo je lepší prodej? To jsou všechno věci, které my pro ty lidi vypracováváme. Samozřejmě dneska je to možná pro vás španělská vesnice a zatím o tom nic nevíte, ale celý ten systém toho našeho tréninku a školení, tohle to je velmi silná část toho, abyste se orientovali v cenách nemovitostí, abyste se stali odborníkem na ten svůj lokální trh. A samozřejmě budeme vás učit, jak vést toho klienta, tak aby ta zakázka pro něj dobře dopadla. V tom 4. týdnu získáváme první zakázky, spolupracujeme s mentorem, se zkušenými makléři, učíme se vyjednávání, aktivní komunikace s kupujícím a reálný pocit. Měli byste mít po tom měsíci reálný pocit nějakého pokroku. Tak jak jsem tam ukazoval, tak v tom, já bych se k tomu teď asi nechtěl vracet, ale takže probíhá celé to teoretické vzdělávání, probíhá ta zkouška, probíhají tréninky a paralelně s tím začíná už běžet ten váš obchodní život, začíná ta práce, ta skutečná práce v těch realitách. Makléři se mě dost často ptají, kde získáváme zakázky. Je těch způsobů, jak se k těm zakázkám dostáváme, je vlastně 1001. Je jich nekonečně mnoho. Já tady dám jako takové ty základní věci, s kterými byste se byli schopni na tom začátku stotožnit a dokážete si asi představit, co to přesně znamená. Samozřejmě jsou to osobní kontakty. Už dneska tady v té krabičce každý z vás má možná stovky, možná tisíce kontaktů, nevím, kolik tam kdo máte. Já když sednu do auta, tak mě auto vždycky píše, ne všechny kontakty se načetly do toho auta, protože je jich tam hrozně moc. Říká se, že 3% lidí ve vašem telefonu v tuhletu chvíli řeší reality. Buď nákup nebo prodej. Když tam máte 100, tak v tuto chvíli máte ve svém telefonu možná provizi ve výši 300, možná 600 000 korun. Budeme se o tom za chviličku bavit. Pokud tam máte 200, no tak tam máte 6 lidí, kteří řeší nemovitosti. Takže budeme se učit, jak svým známým, jak své sociální bublině říci o tom hezky, nenuceně jim říci, jsem tady, dělám reality, chceš ode mě pomoci. Jsou tam doporučení, samozřejmě těch doporučení je zase. My spolupracujeme například, já vám to řeknu na takovém vysokém levelu a úplně na druhém na úplně nízkém levelu. Co to je doporučení? Doporučení je někdo, že nám řekne, Tomáši, prosím tě, já jsem se teď setkal se svým známým a on uvažuje o prodeji nemovitosti. My spolupracujeme s advokáty, spolupracujeme s notáři. Proč? Teď to bude znít trošku morbidně. Lidé se rodí, lidé umírají, lidé se rozvádí. Takový dobrý realitní vtip je, že každý realitní makléř, nebo 9 z 10 realitních makléřů doporučuje rozvod, protože budete mít 1 prodej a 2 nákupy. Je to možná drsný, doufám, že jsem se nikoho nedotkl teď, ale takhle to je, prostě lidé umírají, lidé se rodí, dědíme nemovitosti, to znamená, tyhle lidé jako notáři a advokáti nám doporučují nemovitosti na prodej. To jsme někde na vrchu. Někde takový ten střední je,
že spolupracujeme s finančními nebo s hypotečními makléři nebo s finančáky, protože ti dost často dříve než my vědí, že nějakou nemovitost bude někdo prodávat. Proč? Prosím tě, Franto, ty jsi nám vyřizoval hypotéku, my jsme se teď rozhodli, protože chceme se rozšířit, chceme mít rodinu, teď jsme v malém bytě, my bychom ten byt rádi prodali, ale nevíme, co s tou hypotékou. Tenhle ten člověk, pojď nám poradit, jak s hypotékou, jak budeme financovat tu druhou nemovitost. Takže tyhle ty lidé nám předávají nemovitosti. A teď pokud budeme úplně někde dole, tak já vždycky dávám takový příklad našeho revizáka plynových kotlů. Pane revizáku, my bychom potřebovali udělat revizi, protože jsme se rozhodli tu nemovitost prodat a potřebujeme mít revize. Stejně to funguje u malířů, u zedníků. My bychom to chtěli vymalovat, že budeme prodávat. Pan revizák vezme vizitku a řekne, výborně, chcete prodávat nemovitost, tady máte vizitku na jednoho z nejlepších realitních makléřů, nejlepší makléřku. Je to velmi příjemná slečna, která se o vás postará, mám s ní osobní zkušenost a můžu ji jenom doporučit. Pokud tyhle ty lidi budete mít kolem sebe, nebojte se o zakázky. A jak říkal Tomáš Baťa, pokud budete svou práci dělat dobře, s nadšením a skvěle, tak peníze si vás vždycky najdou. Aktivní komunikace, data z trhu. Určitě víte, že funguje nějaký bazoš, nějaké avízo, nějaké tady ty inzertní portály. My máme monitoring těchto inzercí. To znamená asi zhruba do 5 vteřin, když někdo dá inzerát, že se rozhodl prodat nějakou nemovitost a dá to na bazoš, tak my to víme, protože nám dojde e-mail, dojde nám informace, můžeme kontaktovat i tyhle ty lidi. Těch způsobů náboru nemovitosti, samozřejmě máme poptávky z internetu, nebudu to teď rozebírat už sociální média. Ty první zakázky, věřte tomu, vám dají vaši známí, friends and family. To jsou tak, kdyby to je taková skupina lidí, která vám dá na začátku zakázky. Dá vám práci. Sociální média jsou v tomto ohledu velmi silná. Budeme se v tom určitě bavit, pokud se potkáme někdy na dalších schůzkách. Ale pojďme dál od toho. Těch způsobů náboru my máme zpracovaných v takové krásné brožuře, ono se jmenuje 19 pilířů. To znamená 19 okruhů takových, kde se ty nemovitosti berou a samozřejmě jsou součástí celého toho procesu vzdělávání. Tak jenom, abyste věděli a dokázali si představit, že já to tak jako řeknu hloupě, oni ty peníze fakt leží na chodníku, to je takové to klišé, které se říká, a my vám jenom ukážeme, jak se pro ně zvednout. Chce to aktivitu, bez toho, aniž byste se ohli, abyste si dřepli, abyste se pro ty peníze zvedli, tak to nepůjde. To je to obrazně řečeno, takže nějaké aktivity jsou důležité a musíte je udělat, ale my vám ukážeme, jak se to dělá. Těch 50 let zkušeností za námi opravdu je a dokážeme vám to všechno říci. Tak. A jaké jsou výsledky, reálné výsledky makléře? Ten náběh, ta křivka toho realitního makléře opravdu nějak probíhá. Bavili jsme se o tom, že první měsíc absolvujete nějakým tréninkem, nějakým školením, vůbec, abyste získali tu zkoušku. Jenom k té zkoušce se dostanete zhruba za 5 týdnů. Takže jakmile ale máte zkoušku a máte to potřebné vzdělání, pokud máte vysokoškolské vzdělání, můžeme začít od začátku, tak jenom tohle to trvá vlastně první 4 týdny, než získáte vůbec tu licenci k tomu, abyste tu práci mohli dělat. A samozřejmě potom je ta křivka toho náboru těch nemovitostí je postupná. Já tady mám nějaké částky. To jsou průměrné částky, které vychází z nějakých reálných dat, když já si vytáhnu naši produkci, začínající makléře, takže to jsou průměrné. Ty částky můžou být dvojnásobné a taky můžou být o půlku menší. Tohle to není garance úspěchu, nebo tohle to není tak, jak to skutečně funguje. Všechno záleží, jaké aktivity budete dělat a v jakém množství. Budeme vás to ale všechno učit. Jenom ať si dokážete představit, s jakou běžnou provizí my pracujeme. Pokud umí někdo rychle tady počítat, tak naše běžná provize z jednoho realitního obchodu je 5% z kupní částky, to znamená z kupní ceny. Rychlý výpočet, když něco stojí 1 milion korun, tak naše běžná provize z prodeje této nemovitosti je 50 000 korun.
tak si to vynásobte tím, v kterém městě teď jste. To znamená, pokud jste nějaké okresní město, tak ty nemovitosti budou zhruba na úrovni 3 milionů korun až 4 milionů korun. To jsou nějaké takové okresní města. Samozřejmě v Brně dneska začínáme 2 plus 1 někde kolem 5 milionů korun, takže rychlým násobením je to 5milionová nemovitost je 250 000 korun na provizi realitní kanceláře. Vy z toho máte potom nějaké podíly, ale o tom bychom se bavili, když tak potom na samostatné schůzce, kterou byste si se mnou případně domluvili. Takhle to nějak začíná, takhle to nějak startuje. 9. až 12. měsíc při pravidelných aktivitách by se ten příjem měl stabilizovat někde na této úrovni. V minulém měsíci si můj nejlepší makléř fakturoval částku 1,6 milionů korun za leden. Za leden, máme únor. Za leden si vydělal 1,6. Druhý makléř v pořadí si fakturoval 1,2 milionu korun. Takže to jsou částky, o kterých se bavíme v realitách. Sky's the limit, nahoru neexistuje žádný limit, limit dole to je 0. Nemám zakázky, nefakturuju, nemám příjem. Takhle jednoduchý to je, ale tím vás teď neodrazuju, to si probereme potom osobně. Co odlišuje úspěšného makléře od neúspěšného makléře? Teď se v tom můžete začít hledat. Jo? Každý z vás teď už si může říkat, jo, to jsem já, anebo naopak. Úspěšný makléř je konzistentní. Nejsou výkyvy. Musíme dělat pravidelně nějaké aktivity, core v tom začátku, o tom bychom se potom bavili však na té individuální schůzce. Dělá aktivity každý týden, i když se mu zrovna nechce. Rozdíl v tom, jestli podnikáte nebo jste v zaměstnání, je, že v zaměstnání tu práci diktuje, co máte dělat, diktuje někdo jiný a vám nepřijde divný, že to máte dělat. Jakmile se člověk přehoupne na tu druhou stranu, tak tu práci si najednou začíná určovat sám. Sám si dává úkoly, sám je musí plnit a sám sebe kontroluje, jestli je dělá. Pokud se rozhodnete pro reality, pro biznis, pro podnikání, tak jsou 2 věci, které si teď pamatujte. Jeden jediný člověk na téhleté planetě bude určovat vaši výplatu. Bude určovat to, kolik si vyděláte a jeden jediný člověk vám může dát výpověď z tohoto biznesu. To jste taky vy. Nikdo jiný to není. Vy podle toho, kolik toho uděláte, tolik si vyděláte a vy podle toho, kolik si můžete dát výpověď. Tím, že nebudete vydělávat, tak si prostě ukončíte. Umíte mluvit s lidmi jednoduše, ne složitě. Já teda někdy kecám, já vím, že jsem ukecaný a říkal jsem, že to zvládneme do půl hodiny a už máme 3/4, tak já začínám tak jako lehce pokukovat, takže se omlouvám a teď to jako fakt vezmu to. Je ochotný se učit nové věci. To jsou všechno věci, které musíte mít. Má systém a má plán. Systém vám pomůžeme implementovat, plán vám pomůžeme nastavit, vy ho musíte dodržovat. Nebojíte se odmítnutí. Je to dost psychicky náročné na to, že vám někdy klient řekne ne. A ono to ne je častěji než ano. Ale to ano vám vydělá tolik peněz, že to ne je nepodstatné. Jenom to musíte někdy vydržet. Nebojíte se odmítnutí, to už jsem říkal, jste spolehliví a féroví. Pokud si neumíte sami říci, že jste spolehliví, ty lidé na to spoléhají, že když něco slíbíte, že to splníte. A že k ním budete přistupovat férově. To jsou všechno věci, které musíte mít. Jak funguje podpora v Remaxu Delta? Na začátek máte mentora. Řeší s vámi první hovory, první schůzky, připravuje vás na zakázky, připravuje dokumenty a pomáhá vám řešit procesy. Máme strukturovaný onboardingový plán krok za krokem, den za dnem, týden po týdnu. Máme nastaveno to, abyste se postupně posouvali. Jsou tady praktické školení, samozřejmě je tady ne teorie. Teorii si musíte naučit, ale potřebujeme dostat do vás ty praktické školení tak, abyste to, jak mluvit s klientem, jak prezentovat zakázku, jak se jedná s kupujícími a tak dále.
Máme tady moderní technologie, samozřejmě moderní CRM, marketingové šablony, profesionální fotografie, videa a tak dále, právní servis. To jsou už dneska, bych řekl, takové jakože samozřejmé, ale díky Remaxu to máte na té nejvyšší úrovni. A je tady tým lidí, které vaše úspěchy v naší kanceláři nebere jako jejich konkurenci. Zní to možná divně, ale my si opravdu v kancelářích, které máme my, opravdu pomáháme. My chceme, aby vy jste uspěli, protože my víme, že když vy uspějete, tak nám přinesete zákazníky na naše zakázky. A naopak, my budeme mít zákazníky na vaše zakázky. Spolupráce v Remaxi prostě funguje a není to tak, že bychom se uvnitř kanceláře báli jako vnitřní konkurence. Zkusíme pustit druhou anketu, protože se pomaličku blížíme k závěru. Katko, poprosím, jestli tam ještě jste, jestli nám můžete pustit Ano. druhou anketu. A já vám přečtu, co vás zatím nejvíce zaujalo a oslovilo. Ne, jenom mi neříkejte, že nic, to by mě mrzelo. Tak, půl minutky ještě. Tak, 10 vteřin posledních, ať to nenatahujeme. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak, Katy, pomalu to ukončete. A já teda vidím, že vás zaujala podpora a školení v kanceláři. To mě těší, děkuju. Tak se pojďte jenom přesvědčit, že to nejsou planý sliby a že to tak opravdu funguje. Tak já děkuju, Katy, jestli to teda můžeme zavřít tu. A já si to tím escapem, výborně, už jsem se to naučil. Tak, jak si to můžete bezpečně vyzkoušet? My máme každý, takhle, tak jak si můžete bezpečně vyzkoušet? Můžeme si spolu, pokud my vám pošleme, během zítřka vám pošleme, když tak kontaktní formulář, můžete si se mnou domluvit čistě nezávaznou schůzku, kde bychom si za 30 minut řekli nějaké základní věci, které by vás ještě dál k tomu zajímaly. Prošli bychom si ty cíle, motivaci a tak dále a můžeme vám udělat živou ukázku. Jak to u nás funguje. My každé úterý, teda v brněnské kanceláři, máme takzvaný warm-up, kde se potkávají nováčkové a kde máme tréninky, máme školení a tak dále. Takže pokud se po té schůzce dohodneme, že vás to zajímá, tak já vám můžu vás pozvat na tohleto nezávazné nebo na tohleto školení, ať si to prostě ochutnáte, ať si to vyzkoušíte, jaké to skutečně je, že nekupujete zajíce v pytli a uvidíte, nevím zrovna, jaké téma ten trénink bude, ale můžete se na to přijít podívat a můžete si to samozřejmě vyzkoušet. Jak se říká, ukázaná platí. Dostanete od nás malý startovací plán na míru. Pokud si řekneme, jaké jsou ty vaše cíle, tak vám vypracujeme, jak by probíhají ty první kroky, doporučené aktivity a tak dále. V tuhletu chvíli to nejsou žádný závazky, nebojte se toho, pojďte se na nás podívat, pojďte si to ochutnat a pokud vás to zaujme, tak se rozhodněte. Ano nebo ne. Už tak, jak jsem to říkal úplně na začátku, tento webinář nebo seminář je k tomu, abyste si ujasnili, líbí, nelíbí. Co získáte, když si to přijdete vyzkoušet? Jasný obraz, jak to funguje, osobní konzultaci, první seznamovací úkoly. Pro nenáročné můžete si to zkusit. Ukázka reálných pracovních situací, to znamená, můžeme vám ukázat, jak se stínuje realitní makléř. Máte tam startovací plán na míru, je to 0 závazků a 100% prostoru pro vás, budeme se vám plně věnovat. Tak, tady končí moje přednáška. Doufám, že byla vyčerpávající. Já tady ještě řeknu, máme tady QR kód. My jsme teď přesně asi před 14 dny vypustili nový realitní, hele, jsme staří pánové, takže Boomercast,
který se přesně věnuje, je natočených asi teď 20 dílů, postupně zveřejňujeme a teď je zveřejněných asi 5 dílů a každý den přidáváme další a další. Je to podcast, který se přesně věnuje nováčkům v realitách, kde řešíme to, jak se to dělá v kanceláři, co funguje, co nefunguje, kdo je dobrý, kdo není dobrý, jak by se to mělo dělat a tak dále. Budu rád, pokud si ten podcast se na něj podíváte, máme tam téma, jak se vydělávají peníze, kde se berou zakázky a tak dále. Všechny ty věci, o kterých jsme se teď bavili, jenom trošku širším formátu. Budu rád, když se na to podíváte, když nám tam dáte like, když nám tam dáte komentáře a budu strašně rád, když si dáte odběr, protože dneska se na ty odběry strašně jede. Tak, takže tady máte QR kód, pokud chcete, tak si ho naskenujte, ale když dáte Reality Boomercast, jak na Spotify v tuhletu chvíli, zatím jsme to nedostali ještě na Apple Podcast, ale máme to na Spotify a máme to na YouTube. Jo, v YouTube to máme s obrazem, vlastně i na Spotify to máme s obrazem. Tak, pokud vám pomohl tento webinář si udělat nějakou chuť si to vyzkoušet, budu rád, když mě kontaktujte. Rezervujte si nezávaznou schůzku a teď je čas na otázky a odpovědi a já to tady ještě takhle proklikám. Pokud byste chtěli vědět bližší informace o mně, tak to je ten QR kód na levé straně a pokud byste si chtěli rovnou uložit telefonní číslo, tak to je ten QR kód na té pravé straně. Tak, já jsem se vyčerpal, teď to tady asi zavřu tu prezentaci. Máme, Katko, nějaké dotazy a můžeme na ně odpovídat teď? Zatím nemáme žádný dotazy. Jestli někdo něco se chce zeptat, tak Tak si klidně odmutujte a zeptejte se, jestli máte chuť. Asi jsem všechno odpověděl dobře a správně. Takže já ještě jednou zopakuju. Zítra vám přijde, doufám, že to bude zítra, prostě nejpozději v pátek vám přijde záznam tohoto webináře, potřebujeme to dostat jenom na YouTube a trošku to sestříhnout, ten začátek a konec, takže to tam nahrajeme, dojde vám odkaz na tento webinář, bude tam kontaktní formulář, pokud byste se chtěli na cokoliv dalšího zeptat a bude tam kontaktní formulář na to, kdybyste si se mnou chtěli domluvit schůzku, aby jsme tu situaci vaši konkrétní rozebrali ještě trošku více. Tak, dotazy nám nepřibývají. Takže já v tom případě zastavím sdílení, prezentace a velmi moc vám poděkuju za to, že jste to tady se mnou dneska takhle za den ve středu vydrželi. Děkuju za to. A když bude jakýkoliv dotaz, tak se na mě obraťte. Díky moc, těším se a tady mám potlesk dokonce. Děkuji, Irino. Díky moc. Takže jo, loučím se s vámi, děkuji a mějte se pěkně. Nashledanou.